Dobré odpoledne, vážení diváci, vítám vás u dalšího streamu Fotoškoda Festu. Naším dnešním hostem je Honza Novák, fotograf, produktový specialista společnosti FOMA. Doufám, že jsem to řekl dobře. Řekl jsi dobře. Honza ví zkrátka úplně všechno o svícení a samozřejmě používání produktů FOMA. A samozřejmě můžeme se bavit vlastně i o fotce, o videu. Ty produkty se dají využít do širokého spektra aplikací. Určitě se ptejte, v rámci YouTube i Facebooku se můžete ptát jak pod facebookovým příspěvkem, tak v dotazech přímo na YouTube. Cokoliv se týká svícení, pokusíme se to dneska adresovat. Honzo, co FOMA a novinky 2021? Novinky 2021 nejvíc asi zaujaly RGB světla. Mm-hmm. Jo, to je teď momentálně asi největší trhák, protože ty barevné světla jsou vlastně hrozně zábavné, otvírají nové možnosti, můžeš dát vlastně té fotce úplně novou atmosféru, hrát si s náladama, vytvářet vlastně něco, co dřív pořádně nešlo. A barevným filtrům už vlastně skoro odzvonilo. Hmm. Takže RGB světla jsou momentálně asi největší trhák vlastně roku 2021. Hmm. Kdy se vlastně ta nabídka bude ještě rozšiřovat do budoucna, s tím určitě počítáme. Já jsem se asi poprvé s RGBčkovým světlem u vás setkal desítka, byla to něco? Taková ta krabička první úplně? U nich je samozřejmě teďko hromada, je tam 5, 10, 12, ne, 24. Je tam 5, 12, 24, 25, 100, pak 100 roll, to je důležitý, protože to světlo vlastně je všitý v látce, ty ledky, takže to můžeš rolovat, mačkat, dělat s tím, co chceš. No a pak máme ještě jednu takovou nádhernou věc, a to je 200W Fresnel RGB. Jo, to už je na větší scény, ale zároveň na svícení portrétu nebo právě svícení různých jako atmosférických věcí, například imitaci slunečního, nebo slunečního taky, ale třeba měsíčního světla, které vniká do pokoje a podobně. Je to fakt perfektní. Tady před náma máme nějakou další novinku, tu jsme vlastně zkoušeli spolu v rámci, je to tak? Jo, myslím, že jo, v rámci jarního Fotoškoda Festu, a to video by vlastně stále mělo být k dispozici diváků na našem YouTubeovém kanálu. Pořád je. V čem je to jiný než ta klasická tyč, kterou jsme viděli předtím, jestli to dobře říkám? Tak ta původní tyč, se kterou jsme pracovali předtím, tak byla Bicolor, pokud se nepletu, to bylo FOMA LED Bar 17 W, kdy to bylo skvělé světlo, stále je, stále ho používám velmi rád na portréty. Dobře se drží, je tam vlastně možnost měnit barevnou teplotu od 3200 do nějakých 6000 Kelvina. Ale tady ta tyčka už je robustnější, protože vlastně je z jednoho kusu plastulita. Umí DMX, takže ji lze využít i do větších produkcí, to znamená třeba filmová produkce, divadelní produkce, a nebo když se natáčí profesionální produkce videí, například hudebních videoklipů. Rovnou rozveďme, co je to DMX. DMX je vlastně programovací protokol, buď to podle něj můžu ovládat to světlo pomocí takových těch pultů, vypadá to jako zvukový pult, mixák, ale je to dělané na světla. Nebo můžu předprogramovat nějaké chování světla, protože vím, jaký bude časový kód té scény, a potom ho spustím ve správnou chvíli na tom světle, takže se mi bude chovat tak, jak já mu předprogramuju. To je hezký, takže rovnou vlastně ještě to zkusím aplikovat do praxe. Opravdu to je o tom, že i kdybych byl sám tvůrce, tak si předprogramuju, pokud bych to takhle chtěl, tak si řeknu, OK, v 10. minutě natáčení tohohle videa chci, aby se mi změnila barva na červenou, tak ve 12. aby to začalo pulzovat, ano, a tak dále. Super věc. Zároveň to můžu ovládat aplikací. A když se ho potěžkáš, tak už je to robustní, robustní, pěkný světlo. Tady byla i nějaká odolnost proti stříkající vodě nebo něco takového? Ano. Prachu. Rozhodně bych to nepotápil do vody. I když tady je těsnění, i tak ten závit je dost dlouhý na to, že i kdybych porušil to těsnění, tak stejně ta voda se jen tak nedostane dovnitř. Ale i přes tohleto všechno bych to nepotápil pod vodu. Když někoho ale přepadne déšť, nebo já nevím, třeba bude natáčet pod stříkající haděcí, toho bych se třeba vůbec nebál. Jo, takže to je úplně v pohodě. Aha. No a zároveň vlastně máme tam několik režimů, jestli můžu ukázat takhle tady. Tak já to tady jenom takhle zapnu.
Tak první je vlastně HSI, to je výběr barvy pomocí Hue, Saturation a Intensity. Hue je výběr barvy, Saturation je vlastně sitost té barvy, intenzita, jak silně svítí. Teď nám svítí na 32%, já tu intenzitu ještě trochu snížím, ať nám to nedělá. Neplechuje videu. Tak. Pak je tam další režim, to je RGB, takže si volím barvy vyloženě RGB od 0 do 255, kdy si můžu zvolit přesnou barvu, například pokud natáčím pro nějakou firmu a ta má v logu přesnou barvu, tak mi to, ten RGB kód vlastně může předat a může mi rovnou nadiktovat, jaký tam chce mít třeba pozadí nebo kontury. Spousta vlastně, jak si to říkal, spousta firm má ten brand manuál, kde přesně používá, já nevím, ať už se jedná o nasvícení pozadí, loga, něco takového. To je přesně ta věc, kde bychom to aplikovali, ano. Tak, dále tady máme vlastně leaf filtry, 20 nejpoužívanějších leaf filtrů. Já trochu zvýším intenzitu, ať to je vidět. Pak tam máme 20 nejpoužívanějších rozko filtrů. Jo. To je hlavně pro produkce, které už používají tady ty filtry roky na halogenové světla, na různé další a chtějí vlastně doplnit tady tu svoji scénu nějakými novými LED světly, tak mají možnost skrz ty filtry právě toto udělat. Jo. Tak a nakonec jsme se dostali na klasický bicolor režim, kde máme možnost od nějakých 2000 kelvina do 10000 kelvina měnit barevnou teplotu. 2500 kelvina je tady nejmíň. S tím ale, že jako další varianta je tady ještě možnost měnit green magenta. To znamená buď to do korekci do zelena nebo do růžova tint, který máme vlastně i v Lightroomu. Je tady teda hodně možností, jak svítit, jak s tím pracovat. Samozřejmě tu máme i nějakých 20 efektů, jako je sanitka, policajti, změna HSI, rychlá, pomalá a velmi dobře se s tím pracuje. No ono dneska, nedivme se, nebo tohle, viděli jsme u spousty vlastně menších domácích produkcí, vlogging a co já vím, co prostě ty lidi dneska chtějí. Samozřejmě perfektní obraz, to asi v první řadě, ale v druhé řadě, když to dobře nenasvítí, tak je vám to trochu k ničemu. A v třetí řadě přesně chtějí použít klidně i tyhle ty efekty. Prostě wow efekty je dneska důležitý. Já nejvíc přikládám vlastně ty RGB světla tomu, že první možnost je například, já fotím slečny, tak tou barvou tu fotku člověk oživí. Ale pořád je to třeba u mě, já mám rád čisté pozadí, takže vlastně pěkná slečna před čistým pozadím, jenom dopinknutá tou barvou, vypadá to skvěle. Pak druhá možnost je zdůraznit atmosféru, protože když se tě zeptám, jakou barvou by si znázornil agresi, zlost. No červenou. Červená, no, je to jasně. Tady ty pocity máme zakódovaný, takže když chci v nějakém uměleckém díle zdůraznit nějakou náladu nebo atmosféru, můžu to vypěknout barvou. A ta barva nemusí svítit přímo na modelku, může svítit někde v pozadí, ale už to bude evokovat a umocňovat tu danou emoci, kterou tam já chci zvýraznit vlastně. No a třetí věc je doplňování scény. Například, když jsem zmínil ten hotelový pokoj, modrá barva svítí skrze okno, svítí měsíc vlastně dovnitř, nebo můžu použít žlutou pro jakoby dosvícení té scény do barvení, ale jako výplň, nebo můžu různé barvy umístit můžu různé barvy umístit třeba za poličku s knihami, nebo za čelo postele a dosvítit se tohle efekty. A tak přesně dále. Tak. Tady tu aplikaci zase pro ty, kteří viděli jarní část našeho Photoshkoda Festu, zajímavá přednáška se Standou Peterou, kde já jsem se ho ptal no, prakticky na všechno a představil nám i nějaké jeho nové projekty s armádou, třeba dám příklad, kde on vlastně používal menší světla a nejenom, nevím, jestli měl tohle z toho, ale měl taky menší ty dvanáctkový a i pětky a tohle z toho. Rozmístil to prostě v určitých pozicích, jakoby doplňkový zajímavý světlo, nebo takový ty světla, který určují nějakou cestu někam a dodá to prostě takový bez nějakých dopatlávání někde, prostě je to vlastně hodně je to připravená scéna samozřejmě, ale už je tam hodně na první dobrou. Vyfotil to s tím, nemusel to tam nikde nějak dodělávat. Tohle to je určitě fajn.
Co ještě bych doplnil, tak je samozřejmě i to teplý světlo. Jak jsi říkal, že lidi mají rádi zdůraznění něčeho, tak že zase ten mozek skvěle funguje na nějakou teplou barvu. Takže jak jsi říkal, je skvělý, že tam máš možnost toho přechodu z normálního denního světla na západový světlo. Když to hodně přeženo, tady to všechno. Takže to je určitě fajn. No ale vlastně FOMEI je celkově, mimo teda jiný, když se budeme bavit jenom o tom ateliéru a exteriéru focení, je i o nějakých záblescích. Co vlastně teďko aktuálně je váš třeba nejprodávanější produkt? Dokážeš to takhle vysypat z rukávu nebo takový nejoblíbenější mezi fotografy? Nejprodávanější, když to vemu od LED světel, tak je to bez jakéhokoliv přemýšlení FOMEI LED Mini RGB 12, protože to je prostě takové univerzální. Světlo, univerzální, ideální velikost, dá se strčit do kapsy, můžou vzít kamkoliv, vydrží svítit dlouho, svítí celkem výkonně a právě je ideální na dosvícení těch detailů. No a pokud se vemu z produktové řady vlastně studiových blesků, tak si dovolím takhle zmínit asi Digital Pro X 520 sekund. Protože ty studiové blesky vlastně LEDky nenahradily. Jo, nedá se říct, že je jedno lepší, druhý horší. Nikdy jsem neslyšel například Dana Vojtěcha nebo podobně jiné profesionální fotografy říkat, že jako by už nikde nepoužívali blesky nebo že už nikde nebudou používat denní světlo, protože blesky jsou nejlepší nebo takovýhle věci. Prostě umí pracovat se vším a teď každý ten produkt se hodí na něco jiného. Když se mě zákazník docela často ptá, jako jestli je lepší LED světlo nebo blesk, no tak na to je celkem jednoduchá odpověď, protože blesk používám ve chvíli, kdy chci mít maximální kvalitu a chci mít nějaké nastavení na fotoaparátu, podle kterého budu nastavovat světla. Pokud ale fotím s jakýmkoliv trvalým světlem, vždycky musím přizpůsobovat fotoaparát těm trvalým světlům. Jo, zase oproti blesku s tímhle světlem můžeme měnit barvu, můžeme pozorovat přímo před očima to, co vlastně bude na té fotografii a celkově se k tomu chovat kreativně za cenu ztráty buď to clony, nebo závěrky, nebo ISO oproti použití blesku. Jo, takže nedá se říct, že je nějaké světlo úplně jako nejlepší na světě. Jde pouze o to, čeho chce fotograf docílit. Pokud budu fotit produkt, potřebuji vysokou clonu, nízký ISO a normální závěrku, tak si zvolím blesk, protože potřebuji dostatek světla, abych to prosvítil, tu vysokou clonu, nízké ISO a krátkou závěrku. Pokud ale chci fotit nějakou kreativní záležitost, svítit se s barvičkama a hrát si s pozadím a se vším, tak si zvolím LED světlo, protože tam mi nezáleží na tom, jestli budu mít ISO 100 nebo ISO 400. To nejde nikam do reklamy nebo tak, ale jde mi o to, co bude náplní té fotky, chci se s tím vyhrát, chci si užít vlastně ty detaily, to tvarování světlem a všechno. Diváky určitě budou zajímat modelové situace, to znamená, já se tady pokusím uvést pár příkladů a ty mi můžeš říct, co bychom na to použili za produkt, který FOMEI nabízí. Takže asi teďko se hodně rozšiřuje video a hodně lidí chce točit domácí produkci, hodně lidí točí takový ten zvaný selfie vlogging style prostě, nebo mají statický zase foťák, ale hned za monitorem a koukají do něj zblízka. Co bys tam doporučil? Tak co se týče toho vlastně youtuberství, nebo celkově i spousta lidí takhle streamuje, například přes telefon má na Instagramu, tak tam například skvělá věc, přímo na tu selfie tyč nebo na takovouhle vzdálenost, máme vlastně takový LED světýlko LED Ring 10 W. Tam je to do USBčka, takže to můžu strčit do powerbanky normálně. Má to takový lehký ovládání. A mě to světýlko je lehoučký, doprostřed umístím telefon a můžu rovnou točit s tím, že mi to nezabije okolní prostředí, ale pouze mi to zvýrazní tvář, což je na tom právě to příjemný. A kdyby náhodou mi to nebylo dost, tak nemusím
telefon umisťovat přímo do toho kruhu, ale můžu si to světlo dát bokem a svítit na sebe jako se softboxem na nějaký stojánek nebo tak. Mimochodem statívek je součástí takový maličkej rozjížděcí, takže když to vemu, tak tady bych mohl takhle postavit, zhruba takhle vysoký by to bylo a mohl bych mluvit takhle do telefonu. Do telefon si tam dáš, držáček, to tam má na ten telefon. Tak. Tak to a zapojíš to buď to do počítače, do powerbanky nebo do nabíječky na telefon a máš to. A pak pro takový ty už, já bych to řekl, lepší, profesionálnější, tak tam máme například k počítači, teď to streamou hry, já jich znám třeba spoustu, občas mě to i baví sledovat, když se nudím večer, tak vlastně máme takovou klipsnu, ta se dát ke stolu, z toho je ohýbací rameno a na tom je Letmin RGB12, je to přímo YouTuber kit. A tam vlastně rovnou si můžete natočit takhle to světlo přímo do pozice, které mi vyhovuje a zase streamovat s lepším světlem. Ona i ta kamera, ať už je v počítači, nebo je to nějaká lepší kamera, tak, nebo i obyčejná webkamera, tak ona rozezná ten rozdíl a zlepší se kvalita toho videa, protože oni už fungují automaticky, že při nízkém světle se změní vlastně frekvence všechno. Co třeba, když se přesunu tady z toho solo působení v tom videu na rozhovor dvou lidí a klidně si tady můžeme ukázat nebo něco říct o scéně, kterou vlastně FOMEI celý tenhle ten náš online program Fotoškoda Festu svítí. Tak tohle to bylo znovu docela oříšek, protože svícení je tady udělané vlastně na celotýdenní stream, kdy jsem neviděl, kolik tady bude lidí, pokaždé to je jinak. Navíc ještě, co to bude za lidi a tak dál. Takže jsem tady udělal takové univerzální svícení ve společnosti s klukama, s tím, že tady jsou dva panely RGB 100D, což jsou úplně skvělé světla, které se dají využít ať už barevně nebo bíle. Má to před sebou nějaký difuzní prostor? Nebo? To má už součástí takový difuzní panel, aby nesvítilo jednotlivé ledky, ale aby to svítilo celé. No a takže ty působí jako hlavní a vedlejší světlo. No, tady máme LED roll 18 W, vlastně to je rolovací světlo, jenom takové malé, které nám tady svítí na produkt. Takže nám to dodá nějaký spotlight na produkt. Přesně prostě. Tak. Dodává se to s tím stativkem nebo ne? Nebo co tam je? Ne. Jo. To je nějaký stativek. Jasně. Dodává se to takhle samostatně. I ten softbox je navíc, ten vlastně se dá dokoupit k tomu světlu. Ty 100Dčka nám stojí na nějakých trochu větších stativech. To nám stojí na stativech LS13B, což jsou asi nejprodávanější stativy celkem, jo, historicky, co si pamatuju, protože nejsou těžké, ale jsou robustní, zároveň se dobře přenáší, nezaberou moc místa. Podle mě to je nejlepší alternativa k většině vlastně práce, k většině práce v ateliéru, co jde vymyslet, protože téměř v každém projektu využiju většinu těchto stojanů. A hodí se i na těžší světla, například na Fresnel, nebo i na malé světla. Jasně. Tady je vlastně taky o tom, že my tady nemáme žádný stropní systém, který teda na principu takového toho, té harmoniky, abych to teda laicky řekl, tak vlastně to tady nebylo, takže vlastně i na lokaci se dá tohle, nebo se to hlavně dá použít, ale ta možnost asi toho studiečka s kombinací té harmoniky, to by bylo asi úplně ideální, někde do studia třeba. Tam je to zase, nedá se říct, že ten stropní systém je ideální všude, protože stropní systém má minimální vlastně výšku od stropu nějakých 60 cm bez světla. Takže když tomu připočtu, dejme tomu 40 cm světlo, tak jsme na metru od stropu, což při 3-metrovém stropu dává to světlo do výšky 2 metrů. Což je moje velikost zhruba, jasně. No, takže bys měl vlastně ve výšce očí. To znamená, ideální výška stropu při instalaci stropního systému je 3 až 3,5 metru. Jo, aby se s tím pohodlně pracovalo. Za náma vlastně, aby ta scéna nebyla taková nasvícená jenom zepředu, tak za náma máme další dvě světla. Já teda zkusím jenom říct, co jsem jako tak pochytil, že vlastně nám to dělá takový ten rim light. Tady ze zádu nás to nasvěcuje a trošku nás to odděluje
od toho pozadí, co přesně to je za světla? To je LED Mini 30, máme vlastně dvě světla tohoto typu, jedno je LED Mini 15, jedno je LED Mini 30, s tím, že ty světla jsou takovou malou alternativou vodového světla, takže to dělá hlavně ostré světlo, nejvíc se hodí na kontury nebo na ostřejší svícení, kdy tyhle ty třicítky můžou měnit úhel svícení od nějakých 20 do 60 stupňů. Takže to je právě skvělé v tom, že když jsem namířil ty světla na ten gauč, tak jsem zúžil ten paprsek pouze na prostor toho gauče, že už ti nesvítí na notebook, už nesvítí tady na květinu, ale vlastně ten hlavní světelný tok se soustředí jenom na naše zátelky, když to tak řeknu. A vlastně nám to tady dělá přesně takovou tu hranici, že to jako ty, je to takový hezký, takže na to nezapomínat. No a tyhle ty světla, my to tady máme, samozřejmě poháníme to přímo ze sítě, je možnost připojení nějakých baterií, bateriových věcí? Co ano, tam... je tady možnost připojení baterií, tyhle ty světla běží na baterie V-mount, což jsou dražší baterie, ale taky musíme brát v potaz ten výkon 100 W, s tím, že to musí vydržet nějakých pár minut a že většina filmových nebo videostudií tak má spoustu těchto baterií, protože stejné baterie většinou napájí například náhledové obrazovky, například kamery a další věci. Takže vlastně není problém pak... Jasně, zařadit do workflow zařadit tady ty 100Dčka s svým mountem. Ty 30ky za náma, ty taky jedou, můžou jet na baterie? Ano, ty jedou na V-mount taky, ale tady ty 30ky zvládají vlastně, je takový adapter V-mount, do kterého se dají strčit dvě baterie NPF a vlastně můžou pracovat takhle s dvěmi bateriemi NPF. Což zase narážíme NPF, to bylo u nějakých kamer taky, tuším, nějaký Panasonic nebo něco takového, filmové kamery a tak dále. A zase spousta dalšího příslušenství, takže se to krásně integruje do větší produkce. Kdybych, super, díky za tuhle tu situaci, kdybych byl sám a chtěl bych, já nevím, při západu slunce svítit modelku, a ještě tak, že za ní by zapadalo slunce a já bych si ji chtěl rovnoměrně nasvítit. Co bych použil? To je těžká otázka, protože záleží na tom, jaký na ní chceš světlo. Můžeš použít i LED světlo, i blesk. Jo, v podstatě, i když nepoužiješ nic, tak z těch stínů hodně vytáhneš. Jo, když to přesvítíš LED světlem, zvýrazníš si stíny. Pokud použiješ blesk, máš větší možnost za prvý přisvítit jí víc, podle svýho, klidně i přesvítit. Jasně, ale ta výkonnost toho záblesku je prostě lepší. Ale druhá možnost, kterou si lidé už tyhle ty situace moc neuvědomují, není jenom to, že bych mohl modelku přesvítit, ale že můžu vzít velký softbox a jít se světlem dál, to mi ten výkon dovolí, protože ho můžu zvýšit v úměře k té vlastně modelce, a tím pádem si udělat rovnoměrnější svícení s měkkým světlem na celou modelku vlastně. Takže vlastně je to i o tom softboxu. Čemu se říká octabox a proč se používá octabox? Vím, že na spoustu scén se dává tady ten velký půl balon. Octabox 8 drátů, 8, jo, takže proto octa. Je to kruhový prostě, není to 4 rohy, ano. Přesně. S tím, že vlastně jsou čtvercový softboxy, obdélníkový softboxy, octaboxy, to jsou takový kruhový už. A celkově největší smysl mají hlavně v odrazu v očích. Když to tak vezmu, tak smysl to má takový, že bodové světlo dává ostré stíny, ostré hrany stínu, ostré odlesky. Kdežto čím větší plochu má to světlo, to nám dělá ten softbox, že nám zvětšuje světelnou plochu, tak tím měkčí máme vlastně to světlo v obličeji například nebo i na těle, tím více to vyhlazuje i tu pokožku, protože samozřejmě, když na pupínky nebo na hrubší pleť posvítím ze strany ostrým světlem, tak každý ten hrbolek na kůži bude mít vlastní stín, ale když na to posvítím softboxem, tak každý ten stín bude měkký, nebude to ani pořádně znatelné a tak už bude vlastně taková jemnější. A celkově v tomto smyslu je potřeba s tím pracovat. Stejně jako já zase z mý zkušenosti můžu říct, že
příliš velký softbox, příliš měkké světlo nemám moc rád, protože mě jde naopak o to, třeba když vemu polonohou modelku, aby každé žebro mělo svůj stín, aby ty tvary byly zvýrazněné. A kdybych použil příliš měkké světlo, tak mi všechny tady ty tvary zmizejí, ty rozdíly, světlo, stín, světlo, stín. Zase nemůžu říct, že na všechny projekty se hodí velký softbox, naopak čím déle fotím, tím víc přecházím k tvrdšímu světlu, ale ne zase k úplně tvrdému. Co kdybych zase vezmu to, že bych pokračoval s focením modelky, přesunul bych se na to, že světlo by bylo, já nevím, lehce z boku nebo něco takového, ale potřeboval bych stejně dosvítit tu modelku, byl by to nějaký poloviční portrét těla nebo něco takového, prostě jenom ne celá postava. Za denního světla potřeboval bych vůbec využít světlo? Nebo... To záleží zase na tom člověku. Já si vždycky rád dělám scénu složitější, než je. To znamená, vyfotit modelku někde venku na denním světle mě prostě nepřijde moc zajímavý. Já se tam vždycky musím vymyslet nějakou věc navíc, čím to jako ozvláštním. Takže ano, dá se tam dosvítit kontura, můžu si tam dosvítit ze síly třeba světlo zepředu, abych nemusel tolik vytahovat stíny. Ale nic by se nemělo přehánět a hlavně to světlo by mělo být motivovaný. Motivovaný světlo tím, že situace, jak říkáš, zapadá slunce, mám tam modelku a teďka zepředu bych jí svítil dvouma barvama, červenou a modrou, no tak to je úplně na první pohled jasný, že tam nepatří, ale za to, když člověk vezme třeba protisvětlo s reflektorem a namodeluje to tak, že jí to protisvětlo dělá to zapadající slunce, to už smysl dává, to už se dá říct, že je motivovaný ničím, co tam na té fotce je. Znamená, pokud to světlo má dávat smysl a ozvláštní tuto fotku, odpíchne to modelku od pozadí, přidá hloubku třeba, to rozhodně není špatný. Z focení modelky bych se rád přesunul k produktové fotografii a máme tady k tomu i dotaz. A to je, doporučil byste pro začátečníka na focení produktové fotografie sklo výška maximálně 30 cm. Jakou techniku set by si doporučil pro takového zákazníka? To sklo se asi myslí... Sklenice bych typoval, vázy, možná lahve. Sklo je hrozně náročná disciplína. Pokud bych mohl poradit něco, co mě fungovalo, tak dvě kozy, klasické dřevěné, na to skleněnou desku, na to položit to sklo. Zatím by měla být bílá plocha, bílé pozadí a svítit budu pouze do toho bílého pozadí. To znamená dva blesky nebo dvě světla jenom do toho bílého pozadí, aby bylo naprosto bílé. A už tu chvíli by ta sklenice měla být prosvícená a zároveň by měla mít tmavé kontury od okolního prostředí. A potom už můžu jedním až dvěma světly dosvítit nějaké odlesky na té sklenici. Záleží na tom, jestli je složitá, broušená, jestli je to jednoduchá lahev, jestli není takhle vypouklá, protože samozřejmě všechno ve všech úhlech se odráží. A krom svícení bych se zasoustředil i na kontury černé, tmavé, protože tím, že umístím nějaké černé nebo tmavé čtvrtky do okolí toho předmětu, skleněného nebo kovového, to už je jedno, tak se v tom budou odrážet a vytvoří mi také zase tu plasticitu, ten tvar, to, že kdybych neměl tmavší odraz v kovu, kdyby tam přechod ze světla do tmavé, tak to není poznat, že to je kov, ale je to šedá beztvará hmota vlastně. Takže my tam potřebujeme krom odlesků přidat i ten stín, i ten tmavý odraz. No tak super, doufám, že jsme diváka navedli. Co třeba pokračujeme v tom focení, dejme tomu, tady jsme si řekli nějaký produkt skleněný, ale spousta lidí má rádo fotit jídlo, tak můžeme začít tou scénou, kdy se fotí v takovém tom úhlu, já nevím kolik, to je 45 stupňů na 50 a mám tmavou místnost. Jak bych si třeba imitoval v této chvíli nějaký denní světlo z boku od okna?
Jo, ideálně bych to dal bokem k oknu. No, kdyby tam nebylo světlo. Já chápu, chápu. No, to je otázka. Může se to dát vedle softboxu, vedle, nebo vedle vlastně deskového světla, mm-hmm. ale ne vždycky to světlo od okna je ideální. V tom, že si pak uvědomíme, že nám to zase dělá moc měkké stíny, například mm-hmm. na tom, v té food fotografii, takže je dobré pak zkusit tu plochu světla, která svítí, třeba na to jídlo zmenšit. Ono například, když je tam takové to pěkné mokré ovoce nebo zelenina, jo, třeba rajčata na sobě mají ještě kapičky a podobně, mm-hmm. tak vypadá hezky, když jsou na tom pěkný, kulatý, malý odlesky, mm-hmm. jo, než když je to vlastně pokrytý světlem. Takže tam je důležité si to vyzkoušet. Popravdě food fotografie úplně neholdu. Jídlo jsem vždycky rád jedl, ale nikdy jsem ho rád nefotil. Takže tam hodně a hodně záleží na tom, jakou charakteristiku světla tam chceme mít. Určitě bych u food fotografie spíš použil LEDky v, jak to řekl, širší ploše, softbox nějaké? Ne, to jsem nechtěl říct. Chtěl jsem říct v kontrolovaném prostředí. To znamená, jasně, myslel jsem tmavou místnost. Tak, tak, ano, ty, ano. Ty přesně budeš mít, ty jako fomej člověk, který by měl dostupnost streamu tomu portfoliu, by si šáhnul právě po té letce. Tak, každopádně, co se ptal pán předtím na to sklo, tam je to půl na půl, protože pokud bych chtěl fotit sklo ze stativu a má možnost opravdu pevného stativu, který má vlastně vyzkoušený, že se nebude vrklat, tak může fotit s LEDkama, dát tam opravdu tu cenu třeba 8-9, ISO 100 a nechat snímat fotoaparát třeba sekundu, dvě, vůbec to není problém, krásně to vysvítí i s malou LEDkou. Jo, pokud ale bych chtěl mít klid a potřebuje fotit třeba 20 skleněných produktů denně, tak v tom případě bych si doporučil spíš blesk samozřejmě, protože usnadní práci, je to blik, teď je to hotový a můžu jít retušovat. Vždycky je potřeba retušovat, to je důležité, protože i když tu sklenici perfektně umyju a utřu, tak tam vždycky budou kousky prachu na ní, taky mikroskopicky vždycky se to na té fotce objeví. Jo. Takže čistit, uklízet, pořád ofukový balónek sebou. A čím víc megapixelů má fotoaparát, kterým fotím, tím víc z toho vyleze. Od tohohle se zase zkusím přesunout dál, vím, že to zase nefotíš, ale hodně lidí taky fotí flatlay, a kdybych si představil takový ten top shot, to znamená, mám něco vyskládaného, já nevím, typicky fajnšmekr do fotografie vyráží do Nepálu a teďko rozloží takhle na podlaze všechno, co si sebou bere a chce vyfotit tu fotku, kterou si pak pláce na Instagram. A tak jak bych to svítil? Zase pokud bych měl kontrolovaný prostředí bez denního světla. Pokud si vemu tohleto, tak je ideální jsou mít nějakou RGB 12 nebo RGB 24, protože to je světlo velikosti mobilního telefonu. Které vlastně nezabere žádné místo a takhle ho vezmu do ruky, vezmu foťák nebo telefon, většinou se tady flatlay fotí telefonem a normálně takhle to můžu vyfotit, není to nějak náročné, určitě bych na to netahal asi nějakou velkou techniku a hlavně ty flatlay, jaké mají většinou určení, no tak na Instagram do nějakého článku, většinou je to fotka třeba 800x600 nebo 1024x768, není to nic velkého náročného, takže nemusím používat techniku, díky které vytáhnu v obrovskou kvalitu z foťáku. Z exteriéru a tady z té produktové fotografie jídla bych se rád přesunul do studia. Tam zase prostředí z pozadí, místo, kde seš ty doma. A zařizoval bych si, dejme tomu, jsem takový, jako že občas lidi, jo, fotím tak nějak všechno, ale občas prostě potřebuju fotit skupinky lidí nebo to ve studiu. Zkrátka potřebuju fotit lidi ve studiu, ale nechci za to utratit 150 tisíc, chci něco takhle na stojanech. Co bych si měl pořídit? Tak, tady se vždycky ptám, co chci přesně fotit, protože pokud chceš fotit skupiny lidí, nebo pokud chceš fotit portréty jednotlivých lidí, je to velký rozdíl. Pokud chci fotit skupiny lidí, tak potřebuju světlo, které bude rovnoměrné. A aby bylo rovnoměrné na těch lidech, tak potřebuji, aby mělo pokud možno podobnou vzdálenost od prvního jako od posledního člověka v řadě.
takže musím svítit z větší vzdálenosti. Na to se víc hodí blesk s velkým softboxem, protože když se s ním postavím dál, tak se opticky zmenšuje. Krásným příkladem je slunce. Je hrozně obrovské, ale je tak daleko, že to je malý puntík. Tak stejně se chová ten softbox, když s ním ustupuju dozadu. Zmenšuje se vůči nám, zmenšuje se opticky a taky se zmenšuje světelná plocha, která na nás svítí. No a tím pádem ten blesk a softbox mi dovolí vygenerovat přesně takové světlo, jaké vlastně já na tu fotku potřebuju. Pokud chci zvolit LED světlo, abych věděl přesně, co budu fotit, a chci to mít takové, že nechci nic moc nastavovat, tak bych asi zvolil LED roll světlo. To je takové ideální v tom, že je to velká světelná plocha, je to lehké světlo. To mám vlastně tady, jak jsi říkal. Tak, to je, to je ten nejmenší LED roll, já bych zvolil asi větší, třeba stovkový nebo 250kový. Ta 250ka je největší a nejdražší, ale s tím, že je to obrovská plocha světla, v plném výkonu a krásně mi nasvítí to, co chci. Oproti LED rollu by se dalo ještě nabídnout, dalo by se nabídnout LED světlo s bajonetem na reflektor, na softbox. Ano. Ale LED světlo s bajonetem má tu nevýhodu, že když ani nastím softbox, tak mu uberu světlo. Zase ten LED roll má tu plochu jako softbox, má ten výkon, ale má tu nevýhodu oproti LED světlu s bajonetem, že tam třeba už nezmenším ten výkon na velikost reflektoru, neudělám z toho tvrdé světlo a tak dál. To znamená, všechno má své pro a proti. Co můžu doporučit nejvíc? Stavit se tady na prodejně. Prostě tady říct, hrozně se mi líbil třeba LED roll, nebo vybírám nějaké světlo na portrét. Vyzkoušet si ho tady, protože já vím, že vy to máte vystavený, vlastně všechny tady ty světla. Takže se to tam zapne, koukne se, jak to svítí, jak to funguje. Vy mu tady poradíte, protože to je super. Tady se věnujete lidem. A vybere si podle svýho vlastně rozvážení. Já osobně hrozně nerad lidem takhle na blenda radím, jako co si mají vybrat. Fakt s ním na ty situace rozebírám, aby to bylo fakt na jejich, jako, aby to měli na míru, protože neexistuje univerzální klíč na to, jaký si má člověk vybrat ateliér. No a rád bych se přesunul zase ven a to je focení třeba nějakých aut. Je to hodně oblíbená disciplína, při zapojení, teďko myslím statický auta, nebudu tím myslet pohyb, ale myslím statický, prostě taková jako designová, líbivá fotografie, produktová, ale tady na té velké úrovni, to znamená osvětluju vlastně velký objekt, několika metrovej. Jak bych se třeba k tomu stavil, známe třeba tady příklad v Praze, hodně lidí fotí auta takhle mezi těma pilířema toho mostu Redutína. Největší klasika. No. A tak jak bych to tam svítil? Svítit se teda spoustou možných způsobů. Já osobně mám zase radši kontrolované prostředí. Umím si třeba představit i klidně zaprášenou halu, kde jsou vlastně po stranách jenom světlíky, s tím, že už v základu mám to auto nasvícené tím všesměrovým světlem, které se tam nachází. Klidně bych tam trochu rozvířil prach, aby byl vidět v těch paprscích světla. A pak se dá použít několik způsobů. Buď to blesk se softboxem a vyloženě si to vyfotit tak, jak to je. Nebo, a to je ta složitější záležitost, vzít si ten softbox do ruky, chodit s ním kolem auta a dálkovým odpalováním fotoaparátu fotit ty jednotlivé pozice toho softboxu. Nebo respektive toho odrazu, od těch odlesků od toho softboxu, pak těch třeba 40 fotek poskládat ve Photoshopu a mít vlastně mít to auto vyloženě tak vyodleskované a vystínované tak, jak já chci. Což je ta další varianta. Nebo vzít třeba LED světlo na dlouhou závěrku, ho obsvítit. Něco jako by light painting. Tak přesně tak. On je to light painting. Light painting. Ano. S tím LED světlem se dá udělat to samé, co jsem říkal. To znamená nejenom na dlouhou závěrku, ale na krátkou závěrku a udělat si zase třeba 30 fotek toho, jak chodím kolem toho auta, vysvítit se jednotlivé části a takhle poskládat vlastně ten výsledek. Chce to trénink? No, pak třeba, když chci takovou jako jistotu, tak asi buď to obrovské softboxy,
a nebo obrovské desky s průsvitnou látkou, do nich vlastně pustit světlo z reflektoru, nasvítit ty látky budou svítit na auto a když budou ve správné pozici, tak mi udělají krásnou vlastně krásné odrazy v tom autě a bude to vlastně vypadat skvěle, ale popravdě bavíme se o disciplíně, kterou fotografové trénují roky a učí se roky, aby to mohli zvládat vlastně podle svého a rozhodně nepočítám s tím, že to tady jako všechny možné způsoby řeknu za 5 minut. Jasně. Ale pár jich určitě. A co třeba, ještě mi tady u toho napadlo, že by mohlo být i zajímavý vlastně dosvítit nějak ten interiér. Jo, tak samozřejmě je to o exteriéru, ale kdyby někdo chtěl, tak zase vzít nějaký malý ledky, ty dvanáctky, třeba pár, rozendat to po autě a zevnitř to ještě nějak rozsvítit, já nevím, třeba i efektivní fotografie a tak dále, to už si zase bavíme o nějaký kreativitě, která by asi nám trošku nezapadla do fotky produktu nebo nějaký reklamy, ale spíš do něčeho, jakože jsem vytvořil úplně přistály Marťani. Dá se to tak říct, každopádně to využití těch světel a ledek a blesků je neuvěřitelně obrovský. Někdy mě i po nějakých 12 letech, co fotím, pořád překvapují novými věcmi, co vymýšlí, ať už je to třeba běhání s ledkou po lese a vysvícení lesa. Jo. Ty rád fotíš les vlastně? Jo, je pravda, že já rád jako fotím krajinu, přírodu a už jsem mnohdy přemýšlel nad tím, jestli by jako to, ono už to tady přesně, jak říkáš, už to tady bylo historicky a to i třeba v nějakém extrémním doplnění nějakým kouřostrojem, nebo jak se tomu říká, kdy to tam prostě ještě někdo si tam dodělá takovýhle efekt, ale čistě, když se budeme bavit o tom světle, tak jsem nad tím už párkrát přemýšlel. Dám příklad, když je pozápadové světlo a vlastně sluníčko už nehraje tu roli, že ho vidíme, ale hraje tu roli, že nám nasvící vysokou oblačnost. Obloha se zbarví do krásných barev na těch, já nevím, několik minut, desítek minut možná. A přeci jenom to popředí už je takový ploší, pokud se tam někde něco neodráží, tak potom přesně dosvítit vodopád, pozadí, dosvítit světl. Viděli jsme krásně fotografii od Petra Hrycka, stromy. Takým efektem využívá LED, takový ten, je to LEDkový tuším, a měl 400 nějakou. Já teď přesně nevím, co má. Vím, že do stejné série patří fotografie, kterou jsme Že se tam ze spoda dá dát baterie, taková placata, se do toho dá na bajonet zacvaknout. A nevím, co to je, něco, teď si fakt nespomenu. Já si taky nespomenu. Vím, že na jedné fotografii, která patří taky do této série, tak tam právě měl takový deštník právě s tímto světlem. I když svítil bíle, vypadalo to naprosto skvěle, hlavně v té lehké mlze, prostě, kterou tam měl. Ano, lehká mlha v lese a tam si nasvítíme dozadu, vlastně to světlo tam není vidět, ale jsou tam vidět ta záře, která nám rozsvítí tu mlhu okolo toho stromu a vlastně to popředí, odkud vy fotíte do toho stromu, tak je vlastně jako ve stínu, takže to tam dělá takový ten wow efekt toho stromu. Takže to je něco, nad čím přemýšlím, ale ještě jsem to zkrátka neaplikoval. Taková fotografie určitě na přípravu. Dobrý location scouting a není to tam přijít a tady to přesně ale naházím za 10 minut, najednou už mi svítí to barevné světlo nahoře třeba a tak. No a co třeba scény typu zase exteriéry a nějaký párování s nějakýma bateriovýma boxama nebo něco takového, když prostě potřebuju opravdu hodně blejskat nebo hodně dlouho svítit, třeba u filmové scény, ale opravdu nemám možnost tam natáhnout kabel. Máte třeba nějaký generátory nebo nějaký velký baterie a tak dále? Od toho už jsme upustili. Takže máme bateriový světla a bateriový blesky. To je ta asi ledka, o který mi vlastně říkal Petr, že měl nebo má. Jo, to mohlo být možná toto, co tady na nás svítí, ten LED 100 RGB, kdy to je právě na to bateriový mount, a nicméně pak máme baterijové blesky, které jsou na baterii i na síť, takže vlastně za baterii vyměníš úplně stejný nastavec. To je Digitalis Pro vlastně Digitalis Pro T a TX, kdy tam je baterie, kterou vycvaknu, nacvaknu tam úplně stejný nastavec, ale je tam díra na prout, takže je můžu používat tak vnitř, tak venku.
A vlastně, co se týče bateriových generátorů, tak ty už neděláme. Mm-hmm. Od těch jsme upustili, ale máme tady spoustu skvělých výrobců. A ještě tady to Digitalis Pro T a TX, tak je to teda baterie, je to LEDka, takže tam je jeden vlastně zdroj. Může to použít zároveň jako záblesk? Nebo? Je to bateriový blesk, ano, primárně. Ano. A je v tom 20W LEDka, která mi jenom ukazuje, kde budou odlesky, kde budou světla. Mm-hmm. A v případě přítmí mě dovolí ostřit, například na oko. Mm-hmm. Což je zase věc, kterou jasně spousta lidí dneska už primárně využívá u těch bezrcadlovek. Na co ty vůbec fotíš takhle? Taky už jsi na bezrcadlovce. Taky už jsem na bezrcadlovce, je to tak. Teď momentálně si ještě trochu zvykám, ale musím uznat, že oproti mému očekávání dost příjemně na Nikon Z7 AZ50. Já vždycky zkouším tu nízkou i vysokou řadu, protože na produkt používám spíš třeba tu Z7, kdežto na focení sportu a podobných věcí spíš tu Z50, kde je APS-C a využiju vlastně potenciál toho přiblížení. Crop faktoru. Přesně tak. Tam je to u Nikonu 1.5, takže jasně. Jo, takže tady to je úplně super. Každopádně, jak říkám, příjemně se zvykám a trvalo mi zvyknout se třeba na rozdíl v ostření oproti tomu bodovému a všechnu tu automatiku. Jo, to je vlastně pravda, no. Jo, ale to bych asi řešil u každého foťáku. Myslím si, že jsem spokojený tam, kde jsem a užívám si to. Já vždycky třeba i na workshopy nosím Z50 z toho důvodu, že jim chci ukázat, že se to dá nafotit na APS-Cčko všechno, že to můžu nafotit na čtyřkový sklo, aby viděli, že prostě to není o tom, že si koupím foťák za 180 tisíc a sklo za 50 nebo za 60, ne-li za 90, když se kouknu třeba na určitý objektivy. A že to za mě udělá tu práci, to ne. Zapomněl jsem na jednu věc a to je to, můžeme zůstat u té řady Digitalis Pro T a Pro TX, protože to si takhle umím v hlavě představit. A když se mi to zdálo, že je to zkrátka, myslím si, že je to tak jako řada světel pro mě by byla. Co možnost bezdrátového odpalování a tak dále, hodně lidí řeší, kam se ten kabel připojí, nebo je tam vůbec nějaký kabel, jak to mám řešit a tak dále. Co bych tomu potřeboval, abych to mohl řídit? Jednak ten výkon toho, dejme tomu, že bych měl dvě světla, 400 nějaký, a chtěl bych to řídit jejich výkon nezávisle na sobě pomocí foťáků bezdrátově, samozřejmě odpalovače na foťáku bezdrátově. Rozumím. Tak co se týče TX varianty, tak tam je za prvý možnost používat originální odpalovač TS5, kde je možnost nastavení všeho, co je na displeji v blesku, tak můžu nastavit přes ten vysílač. Pak, když si vezmu další možnost, pokud už třeba odpaluju nějak celý svůj systém, dokoupím tam teda ten blesk, tak tam je jack na doplnění odpalovače, nějakého přijímače, který tam chci připíchnout. Pak je ta řada T, to je ta nižší řada, která nemá TTL. Tak tam už je ten klasický obdélníkový vstup na přijímač, který tam zezadu vložím. Asi ideálně buď to lze použít opět ten vysílač TS5, který je sice na modelovou řadu TX, ale máme k tomu přijímač TS5R, který lze použít i do tohohle blesku. Nebo tam můžu použít například základní odpalovač TR16 nebo HSS4, ale ideální je se před nákupem prostě a jednoduše zeptat. To je fakt nejjednodušší řešení, které můžu říct, protože sice se to dá všechno vyčíst, ale není nic lepšího, než prostě a jednoduše zavolat, zeptat se, co potřebuju, a určitě není problém odpovědět a vyřešit takovouhle otázku. Co se týče toho příslušenství, tak protože zase mám teda ty odpalovače, světla samozřejmě, teď chci tady nějak modelovat to světlo, my jsme se bavili, že máme octaboxy, softboxy a takhle. Chci se k tomu vrátit, protože ta možnost toho uchycení se zase u různých značek liší, ale vy využíváte ten trojbody Bionet. Foamy Bovent, klasický. To je asi nejrozšířenější, co se používá. A už si tady vlastně říkal, ale pojďme to ještě jednou zopakovat a trošku přiblížit.
Proč vlastně potřebuju, nemůžu si koupit jenom to světlo, ale potřebuju ty různý, jak moc je vlastně důležitý modelovat to světlo? To je vlastně to nejdůležitější na celém focení. Když na to světlo nedáš žádný nástavec, tak ti bude svítit do všech stran, bude to bodové světlo, všesměrové, asi jako pouliční lampa, nebo jako lampička bez toho chrániče, bez toho reflektoru, prostě bude svítit všude a bude to tak nějak, no prostě velký špatný, přesně tak, neřízená střela. No takže první, asi takhle, pokud chce někdo začít a učit se pracovat se světlem, vždycky bych mu doporučil začít s klasickým normálním reflektorem. Začít s jedním světlem a s jedním reflektorem, protože bude dělat ostré stíny, ostré odlesky, nic neodpustí a ten člověk se naučí svítit přesně, ať chce nebo ne. A pak časem může začít zvětšovat ten vlastně světelný zdroj, respektive tu plochu, to znamená třeba zkusit beauty dish s návlekem, softbox a vyzkoušet si, jak se projevuje ta změna velikosti zdroje světla na těch stínech a odlescích a na charakteristice fotky. A pak vlastně zjistí, aha, takže mě nejvíc vyhovuje tady ten styl a takovéhle svícení, protože už to bude mít vyzkoušené a bude vědět proč. Takže krásně nám navazuješ na slova Lukáše Dvořáka, fotí komerčně fashion a tak dále. Říkal, když jsem začínal svítit, já jsem teda měl obrovský štěstí, že jsem někomu asistoval, kdo už uměl dobře pracovat se světlem, ale když jsem to začínal já, tak jsem si koupil jeden základní stojan, jedno nějaký světlo a pozoroval jsem, fotil teda vlastně modelky, což je ti blízký žánr, a vlastně pozoroval jsem, co to na nich dělá, jak to pracuje, že mám jeden zdroj a tak dále. Takže stavět to skutečně od základů a tak. V podstatě i po 12 letech focení opravdu, i když teďka začnu fotit, tak pořád začínám od základu. Začnu jedním světlem, když se mi líbí, přidám druhé světlo, když se mi líbí, přidám třetí světlo. Prostě vlastně tohle to už se nikdy nezmění. Člověk to světlo hledá pořád a když vlastně staví scénu, tak je to vlastně po každé stejné. Zabrousili jsme tady ještě trošku na pozadí, což se úplně netýká svícení, ale konec konců vy to distribuujete, to pozadí. A zase scéna typicky, mám menší místnost, ale chtěl bych tam takový ten můj sen, že jo, chci si tam jako dát jednou černý, jednou bílý pozadí a co já vím, co třeba někdo takhle to má. A jak se ten systém nazývá a co, po čem bych se měl poohlédnout? Tak, v podstatě buď to lze uchytit pozadí na zeď, anebo na stojany. To je základní rozdíl. Takže potom bych se koukal primárně, jestli to chci mít pevně na zdi, nebo jestli chci mít uskladněný pozadí někde ve skříni nebo položený na zemi a vždycky si na stojan vytáhnout to jedno, které chci používat. Pokud mám vybrané tohle, tak nabízíme pozadí 1,35, 2,75. Jmenuje se ošířitý role. Ano, přesně tak. 1,35 metrů, šířka role, 2,75 metrů a 3,5 metrů, 3,55. Tam máme od každého docela široký výběr barev a už fakt jenom záleží na tom daném člověku, co chce fotit, kde chce fotit, kolik na to má prostoru a jestli to pozadí chce používat primárně v té místnosti, takže bude nejlepší ho dát na háky, tam nebude nějak překážet. A nebo jestli chce například to pozadí občas přenést někam jinam ve městě do nějaké nemístnosti nebo haly, nebo jestli bude chtít dělat fotokoutky nebo tak a chce to mít na stojanech. A pak je ještě možnost při tom uchycení na háky, na zeď, buď to ovládání řetízkama, stahování pozadí, anebo motorové. Když to ovládám ovladačem a stahuju si ta jednotlivá pozadí. Co se týče, spoustukrát se zákazníci ptali na nějaké specifické pozadí. Například tady za námi je cihlová zeď. Dá se tohle imitovat nějakým textilním pozadím nebo něčím vyplým v rámu?
Určitě dá, tak v základu máme klíčovací pozadí, ať textilní nebo papírové, nebo například i takovou odraznou desku klíčovací, modrou a zelenou, kterou prostě, je to vyloženě jako odrazná deska, vytáhnu to z tašky, vypne si mi odrazná deska, to přichytím na držák na stojanu a například pro menší scény, jako je youtuber, hráč nebo někdo, kdo má jenom za sebou to pozadí, tak je to ideální. Takže tam si můžu potom naimitovat na to klíčovací pozadí absolutně co chci, třeba nějakou fantasy louku nebo sklep s mrtvolou a podobně. Záleží už jenom na mě, jak budu kreativní při editaci videa, abych do toho prostředí zapadl. Jo, ale klidně si za sebou můžu dát vilu s výhledem na Las Vegas a všichni jako to budou žrát. Ale takže klíčovací pozadí je jedna možnost a druhá možnost je nechat si prostě natisknout to, co bude chtít, protože motivovaná pozadí už se moc neprodávají, není tolik zákazníků na každý z motivů, aby se to vyplatilo a zároveň není nic lepšího, než zajít do nějaké tiskárny, dát jen tam motiv, který chci mít na pozadí, třeba při vánočním focení nebo při velikonočním focení nebo při různých příležitostech a nechat si ho vytisknout na roli šíře třeba 1,5 metru nebo na vinyl nebo na textil a jenom si ho pověsit a vypnout. Finálně bych rád opustil vlastně tady to, jak bych to řekl. Pořád něco opouštíš? No vlastně. Nicméně, zapomněli jsme tady zmínit odrazné desky. A proč vlastně v základu ještě zkusit použít odraznou desku a na co mi vlastně slouží? Odrazná deska je podle mě úplný základ, bez kterého bych si já třeba ve své práci moc neporadil. Nejenom kvůli odrazu, ale i kvůli difúzi a stmívání. Protože odrazná deska je hrozně univerzální. Pokud máme například odraznou desku 5:1, tak můžeme odrážet světlo, ať bílou, nebo stříbrnou, nebo zlatou barvou. Nebo tam máme průsvitné jádro, vlastně bílé, skrz co můžu třeba procedit světlo z reflektoru nebo z ostrého bodového světla. Například z toho LED Mini 30, jak nám svítí na zátelek. Kdybych před něj dal odraznou desku, právě tu průsvitnou bílou, tak to světlo změkčím nebo minimálně zjemním. Jo? A o tom to vlastně je. A zároveň, pokud si chci odclonit světlo někam, kde ho mít nechci, od někud, kde ho mít nechci, tak tu černou stranu odrazné desky můžu použít ke stínění. Zároveň, pokud na sebe třeba svítím nějakým světlem, nebo na někoho svítím světlem, ať už ze softboxu, z reflektoru, nebo z čehokoliv, a přijde mi, že na druhé straně mám moc tvrdé stíny, můžu odraznou desku použít k vlastně zesvětlení těch stínů podle vzdálenosti, do které dám tu odraznou desku, tak se mi bude zesvětlovat a smavovat ten stín jako takový. Honzo, díky moc. Díky, že jsi dorazil, že jsi nám osvěžil vlastně tu problematiku toho svícení, která je nikdy nekončící a při každém festu to musíš všechno vysvětlit, plus ještě představit novinky, co, jak. A každopádně za mě důležitá věc je, nebojte se toho svícení, vyzkoušejte to a jak říkal Honza, začněte něčím jednodušším a skládejte si tu scénu. Určitě je to dobrý. Jak pro vás slouží. Díky moc, přeji šťastnou cestu domů a ještě jednou budu se těšit vlastně na jaře. No, na jaře, určitě. Uvidíme se. Ahoj. Vážení diváci, na vás se budu opět těšit od 18:00 vašem dnešním posledním streamu Photoshkura Fest. Na viděnou. Na viděnou.